podařilo otočit tohle utkání a teď si myslím, že mají šanci, protože se vezou na vlně. Tady ještě jednou vidíme krásně tu akci, Procházka výborně se otočil, dva hráči na první tyči, to mělo kvalitu. Přestože se snažil Škalič, teď mohl, tak nedokázal odblokovat Daniela Koláře. Ale výborně Wagner zpracoval míč a připravil vlastně skvělou pozici, ve které už Dan Kolář si věděl rady. Ano, příprava byla prvotřídní v podání Tomáše Wagnera a stejně jako Tomič měl štěstí, že ten vedoucí gól prosadil mezi nohama bránícího hráče, tak to samé se teď povedlo Danielu Kolářovi. Klimovič snižuje na 2-3 a zase je to hodně zamotané pro Viktorii. To je gól zadarmo z totální nepozornosti. Pravda je, že Matuš Kozáček na ten míč nedošel, zlobil se tam na své spoluhráče, že ho možná nechali osamoceného proti tomu dvojbloku, ale hlavně pak vůbec nikdo neatakoval dorážejícího Vernese Selimoviče. Tu hlavičku poslal čerstvý muž Bajíč. Hned si připisuje asistenci po 15 vteřinách pobytu na trávníku. To je neskutečné. Přesně dolní odkrytí roh brány a dává třetí gol železničaru, což znamená v tuto chvíli náramný výsledek pro odvetu pro bosenského mistra. No je to až neskutečné. Tady vidíme prohraný souboj Řezníka. Teď pozdní přistoupení, vlastně Čišovský si myslím, že měl více do Bucana zajet, tady čekal. Ale je tam těch nedorazů více.